Tak jo. To je vadí. My máme všichni radost, když tam pes nekusí. Je to lepší, než nekousne. Cít. Proti. Stop. Pavel. Pavel. Tak můžeme jít. Takže viděli jsme výkon, tak říkajíc, veterána, který se nám už zúčastnil, myslím, dvou předešlých komních svodů. Předvedl tady svůj standardní výkon, dynamický, tvrdý, s dobrou ovladatelností. A je to pes, který přesně je dělán krevně podle toho, co jsem vykládal, to znamená z druhé, ze zhora má krevní linku Ferracoite Viharai, ze spoda krevní linku Tomas Pohraniční stráže, Kondora, Ansa a dále Greifa Feldenstein, Logalaunix. Je to pes, který rozhodně ve svém chovu, ve své době už v chovu místo našel. Rovněž je to pes, který je možno, kterého je možno dobře využít z hlediska pigmentace, zlepšení, z hlediska zlepšení typu pracovního německého ovčáka, z hlediska takové té odolnosti vůči psovodům, z hlediska tvrdosti. Děkuji.